taky to nejednoduchý profilní. Tady v stadioně. A máme to tady zcela jasně. Na prvé pozici Vojta, abyste se dovolili na svou týmovou odpověď Jaroslavu číslo 9, to znamená k Natálii Klímovou. Na prvé pozici tedy trikoty Kateřiny Hladníkova, Kovarce, Stekocin, Kisne se dva trikotem Natálie Klímové. Taktika těchto děvčat je zcela jasná. Za nimi jede v této chvíli pozorně střežící dvojici největší soupeře. Modro-červená reprezentantka. Pojď! Pojď. Chybí jedna favoritka. Tam není Bartová. Pojď. Dobrý, Janí. Pojď, Terko, to kousek, dosvakni si je, pojď. No, víš, někdo, kdo má vysílačku. Pepi! Hezky paru, pojď. Zapad, už hodně, zaber. Tak. Jdeme. Pojď.
Nevadí, Kájo, pojď, to půjde, pojď. Jedem! Hlavo! Jdeš to, hledem, hop! Pojď, rozjeď! Jdeme! Pořádně si tam rozjeď! A pojď, a teď vál! Pojď! Rychlo! Pojď, Elí, pojď! Hezký žáb, hezký, pojď. Pojď, Aničko, pojď. Jsou... Je super, Háňo, pojď. Hned před mě, pojď. Hezky, Adelko, hezky jsi to udělal. Pojď. Ani, pojď tady trošku. A pojď! Pojď, Háňo, hop, hezky. Šupěj, máš tady všechny před sebou. Pojď. Pojď, makej. Hezký, pojď Terko, pojď. Hezký, pojď Báro, pojď. Pěkný Báro, pěkný. Hezký bojuješ Báro, pojď. Super. Tak pojď Vendy, rozjeď to, pojď.